ten úhel drž, jo, takhle musíš pomalu dotahovat. Ne moc, jo, těch 80 asi, aby jsme měli. Tak a už pomalinku takhle povoluj. Koukej i na výškoměr, jo, protože to uvidíš, když se blížíme k těm 300 metrům. Tak teď potlačit, jo, protože odsadil. 3krát vypnout. Tak. A zatáčku doprava. Kouknout doprava, jestli to vyplo to lano, jo, musíš se podívat na plochu, jestli vyplo lano. Ale oni nám vyply ty automaty, takže